Vítáme vás při dalším pořadu otevřeně a našimi hosty dnes jsou manželé Kašparovi, Jitka a Josef. Dobrý den. Dobrý den. Takže možná znalí už budou vědět, že si budeme povídat o Music Festu v Přeštěnici. A myslím si, že bychom mohli začít s Josefem, protože vy jste v roce 2001 zakládal vlastně Rockfest původně v Milevsku v amfiteátru, který se přesunul za 2 roky do areálu v Přeštěnici. Co jste tenkrát měl za ambici? Proč jste se do toho pouštěl? Tenkrát to vzniklo tak, že máme vlastně kapelu Elizabeth a říkali jsme si, že bychom mohli udělat nějakou přehlídku kapel, třeba nějaký takový malý festivál, spíš regionálních kapel, a tenkrát jsme se právě domluvili v Kulturáku v Milevsku a vznikla vlastně první přehlídka, která se uskutečnila v roce 2001. A tak nás to nějako chytlo, a že jsme si řekli, že v tom budeme pokračovat, a další rok jsme to udělali taky v Milevsku. Potom jsem se spojil s panem Václavem Márou, který mi vlastně nabídl spolupráci a přesunuli jsme ten festival do Přeštěnice. Kapela Elizabeth, v té účinkujete se svojí paní, která celé roky tady vám s tím festivalem pomáhá. Jestli si dobře pamatuju, tak ta kapela kdysi hrála písničku o vaší černovlásce. Ještě jí hrajete tu písničku? Už ne. Ani nevím, jestli byla o mně ta písnička. Byla? O Jitce? Písnička Černovláska jste zpívali kdysi dávno, si to pamatuju. Možná teda, vy jste to už zapomněli, ale já jsem to... My jsme těch písniček hráli strašně moc teda, a tak asi jo? Jo. No, tak já bych řekl, že to bylo asi o tobě. Možná koukneme někam do archivu. Jo, občas z archivu teda na mě vypadnou věci, na které jsem úplně zapomněl. No, je pravda, že už... Josefe, jakou roli má vaše paní Jitka tedy při tom festivalu? S čím vám pomáhá? No tak pomáhá mi produkčně teda. Samozřejmě se navzájem podporujeme, aby jsme ten festival vůbec mohli dělat. A samozřejmě na místě, protože když potom ta akce probíhá, tak člověk řeší spoustu věcí. A Jitka se stará teda především o to zázemí, o backstage, to znamená je na pozici stage manažerky, stará se o kapely, a ještě kdysi dávno samozřejmě měla na starosti takové věci, jako byl úklid areálu a tak dále. Tak v současnosti teda především ty produkční věci na místě. Ten váš festival, pokud si dobře vzpomínám, tak to bývá tak mezi 3-4 tisíci návštěvníků platících, pak je tam samozřejmě další skupina lidí, kteří kolem toho pracují. Je to střední, malý, velký, jak byste to nazval? Velký asi vypadá jinak, ale jak byste nazval ten festival? Tak asi v těch českých poměrech tomu budeme říkat středně velký festival, úplně malý není. Co se týče rozsahem těch stagí, těch scén, tak bych si dovolil říct, že konkurujeme i tím velkým, jo? Ale rozhodně to není mega festival, je to spíš festival jako rodinného typu. Mm-hmm. Byla to, Jitko, váš nápad, vaše zásluha, že jste si všimli, že tam začínají jezdit celé rodiny, protože tam je i zázemí pro děti, různé zábavy a tak? Tak úplně to nebyla moje zásluha, spíš návštěvníci nám postupně odrůstají a zakládají rodiny a mají děti. A na ten festival dál chtějí jezdit, takže jsme museli trošinku připravit i program pro děti, který si myslím, že letos budeme mít takovej nejvyšperkovanější. Tak se necháme překvapit. Vy jste v tom roce 2019 asi dosáhli nejvyšší návštěvnosti, ten ročník byl úspěšný, je to tak? No a chystali jste se na 20. výročí velkolepé a to bohužel zastavil covid. To je pravda, je to škoda, protože jsme na to 20. výročí pozvali anglickou kapelu Slide, která to je vlastně moje mládí, že jo, na tom jsem jako vyrůstal jako muzikant, tak jsem se na to strašně moc těšil. A měli jsme zajímavý line-up, mimochodem třeba, mimo jiné tam měla vystoupit třeba Hanka Zagorová taky. No ale bohužel covid to přetěl, takže na to už nedošlo a ten festival, který se uskutečnil v minulém roce, tak už byl bez těchto jmén. Uh-huh. Jaký divák se vám vrátil po těch 2 letech? Bylo to stejné nebo jiná atmosféra, jiní lidé, jiná nálada? No tak takhle. Jednak jsme trošku cítili, protože na ten festival přišli lidi, kteří si kupovali původně stupenku na rok 2020, plus teda samozřejmě nějaký noví fanoušci. Bylo to po covidu, byla to taková... Cítili jsme, že ten festival musíme udělat, protože máme ten dluh vůči těm, co si koupili stupenky a chtěli na ten festival. Z druhé strany
bylo docela mizerný počasí. Jo. Propršel celý pátek, takže ten festival jsme tak nějakým způsobem přežili. Ale ta klientela, ty návštěvníci jsou podobní, jako byly v roce 2019. A my jsme i chvilku jako zvažovali, jestli to dál dělat nebo ne, ale trošinku pro nás bylo nastavené to zrcadlo tím, že my jsme nabídli návštěvníkům, jestli chtějí vrátit vstupné. Kdo bude chtít, tak vrátíme vstupné. A to vrácení byl úplně minimální zájem. Mm. Všichni se nechali lístky a to nás zavazovalo k tomu prostě pokračovat, protože jsme cítili, že jako ta poptávka, že je. Takže to bylo jako takový celkem příjemný, že opravdu to byli jednotlivci a i psali proč, jako z jakého důvodu opravdu by chtěli. A opravdu to byly jednotlivý lístky. Většina návštěvníků si lístek nechala a přišli. Takže vlastně závazek trvá i pro letošek, letos festival také bude, je to tak? Je to tak. A já se ještě vrátím k té vaší roli. Když tedy říkal Josef, že jste měla za úkol se starat o kapely, tak to byste mohla prozradit nějaké historky z natáčení, co se tam kdy odehrálo zajímavého, pikantního? Tam se to odehrálo hodně moc. Teda. Někdo zaspal, nepřijel? Taky se stalo a to si myslím, že se ještě nebylo úplně v prvopočátcích v Milevsku. To mě teda doteďka úplně pobavilo, kdy vlastně jela kapela kolem a zastavili a řekli, jestli nám někdo nevypad, že by zahráli. A já už se to nepamatuju, jestli jsme je vzali. Vzali jsme, byla to skupina Volant, jo. Který vymysleli, skupina Volant vymyslela geniální prostě vlastně jaký logo našeho festivalu. Festival uprostřed lesů Luka Strání, který dost často používám jako v podtitulu, tak tohle to vymysleli Volanti, skupina z Pardubic. Ještě existují? Existují. Už několikrát tam potom hráli, cítili jsme k ním takové, jako opravdu to bylo takový milý, že oni zastaví, jedou kolem, říkám, jedem kolem, jsme kapela, jedem kolem. My jsme jim teda popučovali kombo a nástroje nějaký, oni nebyli úplně vybavený, ale bylo to úspěšné. Ještě na něco si vzpomenete podobného? No, tak ono toho je víc, je toho hodně. Některé zážitky nejsou úplně příjemné, některé jsou jako pěkný. Tak něco legračního řekněte. Nevím teď. Tak jeden nejmenovaný zpěvák, těsně než začal jejich koncert, tak si uvědomil, že vlastně svoje texty neumí a zapomněl je v Praze. A poprosil mě, jestli bych mu je vytiskl. A už začalo intro, kapela už nastoupila a já jsem teda tam v backstage prostě rychle tisknul, z internetu jsem stáhnul nějaký texty, který mi tak v rychlosti nadiktoval a nesem mu je na pódium. No, tak to třeba bylo taková jako... No ale to ještě mělo vrchol, kdy on teda jako strašně děkoval, že děkuje, že je má, ale že má druhý problém a nemá ten stojánek na ty texty. Jo, takže já jsem teda ještě běžela za jinýma kapelama a hledala ten stánek na texty. Teda. A nakonec to odehrál velmi úspěšně, vůbec to nikdo nepoznal. A ta kapela nebo ten zpěvák je slavný a bylo milý, volal nám, děkoval. A... Tak to je prima. Jakou vlastně máte filozofii při výběru těch kapel? Hledáte nové nebo už víte, koho chtějí posluchači slyšet, takže ty máte stálice, nebo i region, tak je vzhledem zastoupený. K tomu, že teda trošku se ta filozofie změnila, protože zhruba před těma 10-12 lety jsme ten festival dělali hodně mezinárodní, jezdilo tam spoustu kapel, takových klubových kapel, jo? Nebyly to teda jako velké hvězdy, ale jezdili tam kapely, byly tam kapely z Ameriky, z Argentiny, jo, třeba. Ale teď samozřejmě jedeme spíš tu linku těch českých nebo československých kapel, kromě těch hlavních headlinerů, který tam prostě každý festival potřebuje, tak se snažíme vybírat nějaké zajímavé nové projekty a občas tam objevíme prostě kapely, které se potom prosazují i na té české scéně. Dokonce získávají ocenění v podobě cen třeba Anděla, abych jmenoval třeba zpěvačku Pem Rabbit, která vystoupila v loni, která vlastně teprve teď startuje tu svoji kariéru. Je to jako nadaná má nějaký česko-arménský původ. A, takže to mě jako baví na té muzice, že tam vlastně objevují nějaký nový jména vlastně máme tam i potom vyhledávací soutěž Šance Muzikus, kde to je taková soutěž, kam se hlásí prostě stovky českých nebo československých kapel. Takže to je taky jedna z těch ambicí toho festivalu, dávat ten prostor těmhle kapelám. A plus samozřejmě snažíme se nezapomínat na ty regionální kapely, ať už jsou z Milevska nebo z okolí. Mm-hmm. Jitko, máte v tom nějaké slovo? Doma v obýváku řeknete, no, Pepo, já bych si přála, aby přijeli příští rok ti a ti. Jo, určitě mu do toho mluvím a přemlouvám, ale
Někdy uspěju, někdy ne. Ale většinou tohle to tak řešíme dohromady. Jako takový ten základ řešíme dohromady a vybíráme kapely, který tak jako opravdu srdcem, který se líbí nám. A myslím si, že snad pro návštěvníky úspěšně. V jakém předstihu se musí ty kapely pozvat? No, tak jako musí se na tom pracovat v podstatě ten rok. V podstatě druhý den, co skončí festival, kolikrát. My vlastně ty kapely, ty hlavní kapely, co máme letos, tak já jsem jim měl domluvené vlastně už během, nebo takřka lehce po tom festivalu, co skončil v loni, byť jsem ještě netušil, jestli ten festival budeme dělat, jo. Ale protože vím, že je potřeba dneska poptávat ty kapely hodně dopředu a je opravdu problém. Ty kapely se... A ne všechny, které jsme chtěli, se nám podařilo, takže... Už jsem říkala, že to zamlouvá teď. My ani nevíme, jestli teda další ročník, teda zakládali, teď to děláme, protože doufáme, že budeme pokračovat, ale musí se to dělat více krok, někdy i více krok. Ale to, jak to máme i v termínu konec července, že začínají prázdniny. Června a začátek července 36. až 1.7. Tak je to celkem atraktivní datum, tak některé ty kapely ani nemohly. Ten termín se vlastně také měnil v průběhu let, je to tak? To se nebývalo kdysi v červenci ten festival? Původně to začalo úplně v srpnu. Mělo to, ale to tenkrát pro mě znamenalo ještě v době, kdy jsem učil, byl jsem učitel, že jsem vlastně měl půlku prázdnin zabitých a opravdu vlastně jsem se i celý červenec věnoval přípravě festivalu. A potom jsme to postupně přesunuli a je pravda, že vlastně nechci říct úplně po našem vzoru, ale většina festivalů českých se právě z toho srpna a července začíná přesouvat do června, jo, protože cítí, že ještě ty fanoušci jako jsou natěšený a jsou ochotní na ty festivaly chodit. Jo. Bohužel se to jako celý změnilo, takže teď už je hudebně ten červen dost jako předimenzovaný. A také my se s ostatními pořadateli festivalu známe a nechceme taky konkurovat, takže i tam nějaká domluva funguje, že hledáme termín, který by byl takový jako volný. Třeba letošní rok jsme řešili třeba i s Mighty Sounds, že jo, s táborským festivalem. Kluci nám volali a říkali, že z nějakých důvodů kvůli kapelám, takže potřebují dostat do termínu, který jsme měli vlastně v loni a úplně zcela náhodou jsme se minuli, jo, tak jsme si řekli vzájemně, že to je fajn. No. To je určitě, takže tam určitě i ten termín je na základě jiných festivalů, protože s nima spolupracujeme. Ale to tedy bude dvoudenní festival, je to tak? Ano. Co vás k tomu přivedlo? Tak já, jestli můžu k tomu říct, tak my jsme jeli čtvrtek, pátek, sobota a ten čtvrtek, ta návštěvnost byla malá. Tam jsme zjistili za ty roky, že se to úplně nevyplatí. Ti lidé najíždějí klasicky na víkend. Je to pracovní den, děti nebo studenti jsou ve školách a ono to funguje, že ty přípravy probíhají už celý týden. Mysleli jsme si, že se návštěvníci můžou ubytovat, že si tam dají stany, to oni všechno využívají, to je, ale ta návštěvnost je opravdu malá. Ale uvidíme, já se nechám překvapit, jo, protože se může stát, že ty lidi tam začnou najíždět opět zase ve čtvrtek. Jo. Přece jenom řada jako lidí tam jezdí tradičně, dokonce v těch minulých letech před tím covidem tam přijíždí lidi už ve středu, jo, že se tam postavili stany. Tak jsou nějaký nadšenci tady tomto stany, ale my jsme vycházeli, když jsme se rozhodli, že to teda letos taky budeme pořádat, dělat, tak jsme se rozhodli, že to uděláme trošku jako menší. Ono se to teda zatím moc nedaří, jo, protože naopak tam máme o jednu scénu víc a prostě myslíme si, že ten festival by neměl být jenom o muzice. Chceme tam, řešíme i takové věci, jako že by tam mohly být nějaké přednášky nebo nějaké interaktivní záležitosti. Jo. Nevím, jestli se nám to podaří všechno dohladit. To musí skloubit, protože tam je bohužel ten hluk těch kapel a tohle jsou takové jako nějaké autorské čtení, nebo to bychom tam rádi dostali, nebo nějaký spisovatele, že by tam měl autogramiádu, ale trošku nám tam blokuje to, že zase nechceme úplně tam mít hodinu jako ticho bez koncertu, takže spíš řešíme i to zázemí, jak uděláme letos, ale letos hodně klademe důraz na to zázemí, na to zábavu, aby nám tam zůstali návštěvníci a bavili se, aby to nebylo opravdu jenom hudba. Takže. A kdo jsou vaši návštěvníci? Vracejí se? Vracejí se s těma dětma. Plus já si myslím, že opravdu to začalo být takový rodinný, že ta celá rodina přijede i s těma dětma. Je to v přírodě, je to na louce. Jako tady je, a to se bavíme i s těma ostatníma pořadatelema, jo? Že vlastně ona jedna zásadní věc, o který se možná tolik nemluví, ale
vlastně poprvé v historii vůbec, jako v dějinách, přestala pro mladýho člověka být na prvním místě hudba. Vždycky ta hudba byla prostě nějaká revoluce nebo nějaká revolta. Jo, ať už to bych se vrátil k Beatles. A co je teď na prvním místě? No není to prostě muzika. Dneska muzika je v podstatě výplň, je to prostě, je to jenom nějaký soundtrack v počítačových hrách nebo něčem takovým. Ale člověk jako takovej, dneska mladej, teď mluvím o mladých lidech, tak ty nemají prostě jako prvotně muziku na prvním místě, nemají. A jsou kapely mladých lidí? Jsou, ale oni to takhle nevnímají. My jsme to tak vnímali. Skrze muziku jsme vyjadřovali třeba nějaký názor nebo jsme se nějaký postoj. Ale lidi to dneska takhle postavený nemají, oni se zajímají i o jiné věci. Ta muzika je samozřejmě důležitá, ale třeba dnešní běžný jako posluchač do nějakých 20 let už prostě neposlouchá ani takovouhle muziku, kterou jako tu tradiční, jak jsme na to, tu poprokovou muziku, že dneska to je prostě hodně na hip-hopu, na nějakých úplně jiných výrazech. Takže samozřejmě to publikum trošku zestárlo, to je pravda, byť teda pořád. Řekla, že tam bylo zastoupení opravdu všech věkových skupin všech, ale a funguje to. Ale je to jako fajn, tak my jsme taky trošku zestárli, že jo, takže hledáme i muziku, kterou můžeme nabídnout lidem, který dneska jsou to šedesátníci nebo starší lidi, prostě a víme, že tam taky chodí, je to příjemný a chceme dělat takový festival, aby to trošku nás zrcadlilo, nechceme to dělat jako biznisově, teď funguje to pro 16-letí, jak to budeme dělat pro 16-letí, to takhle prostě nechcem dělat, že jo, ani by nás to nebavilo. A ty scény se asi odlišují těmi žánry, ne? Ty se odlišují samozřejmě, takže ono někde i ty dny, jo, že pátek máme takový víc popový a sobota je rokovější, takhle jsme to mývali, ale letos už to nechceme, už úplně nechceme jako mít ty hranice, jako pop, rock, chceme to opravdu propojit, nevím, jestli se nám to podaří. To nevím, protože je to trošku boj, my jsme třeba v sobotu udělali, to bude velká novinka letošního roku, to, že tam bude vlastně nový cirkus, podání Cirkula Putika, že jo, které to je prostě geniální představení, které tam předvedou, bude to na té hlavní scéně, bude tak k tomu i tak ten program přizpůsoben, protože se to musí připravovat od soboty rána, aby si všichni, co tam budou účinkovat, bude to nějakých 17 prostě tanečníků a akrobatů, takže to bude jako hodně zajímavý, je to řekl bych netypický pro takovýhle typ festivalu, jako jsme my, ale prostě zkoušíme to a chceme jít spíš cestou takových těch festivalů. Jeden známý novinář se mi kdysi za to vysmál, teda, se tady jako trošku pobrečím. Čekám, co z vás vypadne. kde v Mladé frontě dnes, a já ji budu takhle jmenovat, napsal, že si Přeštěnice hraje na Glastonbury, což je slavný anglický festival a kouká mu sláma z bot. Mm-hmm. A já vím, že Glastonbury nedosáhne, tam jezdí prostě 100 000 lidí a je to Velká Británie, že jo, kolebka rockový muziky. Ale líbí se mi to, jak ty lidi přijdou vlastně do přírody, postaví si tam ty stany, je tam spoustu scén a vlastně jedou tam všechny ty možný žánry, hudební, divadelní a vlastně nikomu to nevadí a všichni tam fungují na tom, že respektují ty jiný žánry. Jo. A to je prostě třeba můj takovej sen a to by mě třeba bavilo udělat Přeštěnice, takový malý Glastonbury a vytvořit tam takovou jakoby atmosféru tady v té české kotlině. No. Tak na ty novináře se vykašlete. A povězte, teď probleskla informace, že tedy pro letošek jste změnili partnera, Dům kultury Milevsko tedy se už nebude podílet na pořádání. Novým partnerem je skupina Herd, která pořádá v Kozárovicích nebo v Kovářově hudební produkce. Co vás k tomu vedlo? Tak jak se to stalo? Stalo se to tak, že tahleta firma vlastně spolupracovala už na těch minulých ročnících a co se týče zastoupení Milevska, tak my samozřejmě s Milevskem, ať už s kulturním domem, nebo s městem jako takovým, prostě myslím, že je to obrovská reklama pro město, pro Milevsko a okolí, pro region vůbec, tak samozřejmě budeme spolupracovat, ale říkám, stáli jsme po tom covidu na nějakém rozcestí, a prostě jsme se domluvili, že ta spolupráce v tomhle rozsahu, jako byla teď, pokračovat nebude a shodou okolností přišla nabídka přímo od této firmy, že se chce zapojit do toho festivalu jako pořadatelským, že do toho chce vstoupit.
Do čeho chce vstoupit? Do těch zisků nebo ztrát nebo do čeho? Chce vstoupit do toho festivalu, že zajímá ta akce a chce se na tom podílet. No. A to znamená podílet se vším všude. Ať už to půjde do těch plusových čísel nebo do těch minusových, tak to prostě je. A tak festival obecně, a to nejen přeštěnické, je velký adrenalín, že jo, je to prostě velký dobrodružství a je to prostě srdcová záležitost, takže jsme rádi, že do toho vstoupila firma, která to srdce má v názvu a my ty lidi známe a vím, že jsou to opravdu srdcaři, tak... A vy máte velké štěstí, že máte manželku muzikantku, která vám asi nenadává, že jste prodělali na festivalu, nebo jak to je u vás doma? Asi tak. Asi tak. Tak já, jako jdeme do toho s tím, počítáme s tím dopředu, takže potom už nemá cenu něco rozebírat a my už většinou i ty čísla víme na místě, takže s tím pracujeme a snažíme se to dostat aspoň na nějaký, jako na nějakou nulu. Uh-huh. Pro nás je v podstatě výhra nula. To je pro nás výhra, protože nebo pro nás je výhra nula plus spokojený návštěvník. Tak to je, protože bez té vášně to dělat nejde. Ale ani víme moc dobře po tolika letech, že to nejde ani dělat jako biznis. To by muselo probíhat úplně jinak. Jednodenní koncert možná. Mm. Ale ne a rostou ty náklady kapely, zvyšují honoráře, nebo jak to je? Tam je totiž jako, tady je zásadní rozdíl. Kapela, která, když já budu dělat samostatný koncert, tak ta kapela si většinou říká nějaký, domluváme se na základě toho, kolik přijde lidí, nebo má prostě nějaký procento z tržby. A vidíte to, jo, prostě přišlo, já nevím, 1000 lidí, dostane, nevím, například 70%, 80%, ale ten festival tam to nevidíte, jo. Takže i ta kapela, která běžně hraje za... řeknu příklad, běžný koncert za 50 tisíc, tak si tady klidně řekne 150, že jo? Protože vy nedokážete, že ty lidi přišli nebo nepřišli. Oni prostě mají festivalovou cenu a ta festivalová cena je prostě úplně jiná. A není, netýká se to jenom českých kapel. Já jsem teď vyjednával jednu britskou kapelu, která se mi líbila a vím, měla teď koncert v Praze, vím, kolik tam přišlo lidí, kolik teoreticky bychom mi mohli nabídnout a přesto si řekli vlastně na ten festival dvakrát víc, než by si řekl na ten běžný koncert. Protože tak to prostě je. Takže ty ceny jsou dost astronomický a pro běžného asi lajka, který se o to nezajímá, tak je to asi možná překvapující. Nejsou to desetitisíce, mnohdy to nejsou ani statisíce, jsou to vyšší statisíce u českých kapel. Jaký honorář jste nejvíc zaplatili? No, nejvyšší honorář, nebudu jmenovat kapelu, ale bylo to řádově, blížilo se to k milionu korun. Jo, to se bavím o českých kapelách. Takže takový je honorář, že jednoduše si, když se na to někdo podívá a podívá se na cenu stupenky, kterou se snažíme, aby nebyla přemrštěná, tak si musí spočítat, kolik na tu jednu kapelu má dorazit lidí, nebo kolik by se mělo zaplatit. A to je jenom na část, protože k tomu vám přijde potom smlouva, kde je podmínky typu kapela čtyřčlená přiveze 20 člený tým, chtějí ubytování, chtějí samozřejmě občerstvení, catering, plus další věci. A nebavím se samozřejmě o tom, že vy tam musíte dát dneska velkou techniku profesionální. Zase ten festival potřebuje už mít nějaký standard. To znamená, nedáte tam pódium klasický malý. My dneska tam budeme mít jedno z největších pódií, že? Tak to jsou další jako velký náklady. Tak. A asi si nemůžete dovolit říct kapele, ne, my tě nebereme, on půjde někam jinam na jiný festival. No těch tak, je asi hodně, nebo jak to je? Je to tak, že... Já se přiznám sám za sebe a možná budu mluvit i za Jitku, že vlastně nás baví občas takový ty malý kapely, ty nový kapely, jo. Ale budeme zcela upřímní, že jo. Běžný návštěvník na ten festival dorazí, že tam bude nějaká velká hvězda a i kdybychom tam tu velkou hvězdu neměli, tak stejně musíme tam udělat ten standard a ten nás bude stát úplně stejně víceméně. Součtu, kdy tam budou ty velký kapely nebo malý. A je pro nás jako lepší do toho rizika, že tam opravdu dáme ty velký kapely, protože my bychom potom zase neobstáli, protože jsme se dostali
dostali, nechci říct úplně do první ligy, to zní tak jako nafoukaně, ale jsme dneska vlastně mezi těma, zapsaný mezi těma velkýma českýma festivalama. Čili si nemůžete dovolit, aby klesla ta kvalita. Ano, přesně tak. Je to tak, jak když fotbalový tým postoupí do první ligy a teď chcete hrát v té první lize, tak některé věci prostě musíte dodržet. Že? Když jste zmínil ten catering, co ty kapely potřebují, Jitko, o to se staráte vy, ano. Mají nějaké kuriozní požadavky, na něco si vzpomenete? Mají, tak dneska už je běžný, že chtějí vegetariánský jídla, že mají speciálně napsané, jaký chtějí vína, v jaký velikosti, jsou tam kolikrát lentilky třeba, požadavek na lentilky, ne, někdy nám to přijde nesmysl, ale... A to je domácí kapela nebo zahraniční, že chce ochutat? Pořád se bavíme pořád se v Čechách a my někdy ze začátku jsme měli tendenci říct, ježíš, to nad tím mávnout rukou, no tak to, ale opravdu oni to vyžadujou. Takže jsme potom někoho posílali brigádníky a ty nám měli kupovat prostě takovýhle jako drobnosti, který opravdu ten interpret to potom chce. Ale já už to... myslím, že můžeme třeba jmenovat zase příklad, třeba opravdu jako skromní kapely. Mm-hmm. Přitom slavný, a klidně to prozradí, třeba přijel Olympik, že? Aha. Jo, tak ty přijeli, já jsem teda byla připravená. S lentilkama. S lentilkama, se vším. Všechno jim tam snést, ale nakonec to dopadlo tak, že oni opravdu si chtěli čaj. Chtěli jediný, že chtějí uvařit čaj. Já jsem říkala, tak večeři si dáte před hraním nebo po koncertu. To už je pokročilá hodina, v tuhle dobu my už nejíme. A opravdu nechtěli nic, to bylo hrozně milý. Takže... Ale potom jsou kapely, které chtějí i svoji tojku, což znamená teda jako svůj záchod. Ale ten chtějí, aby od rána nikdo nepoužíval. Takže my musíme mít označený jako nemáte záchod. Nemáte to jednoduché tedy? A tam napsat tu kapelu, opravdu tam od rána nikoho nepustit, protože jako stojí o to mít svoji... Musíte mít hlídače záchodu? Tak, musíme to uzamknout. A jako... Těch zážitků je tam spousta za těch 20 let, takže... Když to poslouchám, je asi zázrak, že jste udrželi to 20-letí a pokračujete. Josefe, zanikly i některé festivaly za tu dobu? Jo, já myslím, že jo. Jak to sledujeme, tu scénu, tak spousta festivalů zaniklo. Dokonce i takových, který měli velké ambice. Vím, že před dvouma rokama jeden československý podnikatel, vím, že zainvestoval strašný miliony, chtěl zorganizovat velký festival, dokonce někde psal, že nakoupil vlastní techniku a podobně, a vím, že ten festival prostě vůbec nedopadl, tam měl zahraniční hvězdy. Takže ono mnohdy to není, je to prostě, možná spíš ty festivaly se o tom nadšení a o tom jako, že to dělají lidi, který to prostě baví. No. Kaž by nás slyšel, tady jsou nadšenci připraveni. Tak já se zeptám, co bude za novinky a za jména kapel letos. Letos tam vystoupí například skupina Miraj, která teda v Třešnici nikdy nehrála. Například v sobotu takový velký taháky budou dneska už třeba Rybičky 48, který mimochodem v Třešnici, vždycky na tu Třešnici vzpomíne, protože tam začínali. Byli dole mezi těmi malými písmy, si pamatuju. Dokonce si pamatuju a řekl bych takovou směrnou historku, kdy mě manažer přemlouval, ať je tenkrát postavím před finskou kapelu Rasmus, jako před kapelu, takže tenkrát mě ukecal a opravdu hráli před přímo ten čas před... A tím se proslavili. A to nevím, jestli se proslavili, tak oni... A můžeme si to myslet. Můžem si to myslet, takže teď se tady vracejí do Přeštěnice v podobě jakoby velký hvězdy, která má za sebou už vyprodanou outu arénu. Vystoupí tam třeba kapela Traktor, která prostě hraje takovou tu rokovou muziku a já to vždycky vidím v těch obrazech, jako co by výtvarník, tak si říkám, ten traktor se prostě do Přešnice na tu louku prostě hodí a je to fajn, tak to je takový nadsázce. A rád bych ještě připomněl, co už jsem před chvilkou říkal, to vystoupení třeba toho Cirku Laputika, protože to si myslím, že bude jako takový osvěžující. A úplně bych, vrací se tam po letech třeba kapela Gaia Messiah, de facto dívčí kapela, a premiérově tam zahraje třeba kapela The Atavis, což je spíš z té nezávislé scény, ale je to kapela, která prostě teď je nominovaná na cenu Anděla, na UEB cenu. I nějaká vaše srdeční záležitost dorazí? No, můj teda ten Cirk Laputika. To je výmyslný. A já teda musím říct, že já na tom festivalu úplně srdeční záležitosti nemám, protože na to nemám čas. Já kolikrát se stane, že je neděle a já zjistím, že jsem ani jednu kapelu neslyšela.
Si to pouštíte doma ze záznamu? Nemám na to vůbec na to nemám prostor. Jako, vypadá to, jako, že ano, ale jestli slyším jednu písničku od každý kapely, to je jako hodně. Opravdu nemám na to čas a on je to opravdu velký nápor na tu organizaci, takže aby všechno klaplo, aby byly kapely spokojený, aby návštěvníci byli spokojení, aby brigádníci byli spokojení. Jako ta organizace je náročná a já si ty kapely úplně neužívám. A ty brigádníci teď se ještě schání, ano. Nebo to už máte zajištěný? No, my jsme dřív měli úklid, infostánek, já nevím, všechno možný, jsme měli na starosti, teď už to máme, takže si to pronajmeme, ale, a to je teda hrozně příjemný, máme pár lidí, já už nechci nazývat brigádníkama, který se k nám vrací a chtějí jenom prostě tam být, chtějí nám pomáhat úplně nezištně a jsou s náma x let a to je opravdu, já mám třeba jednu brigádnici, která začínala jako taková studentka, dneska už má dítě, je vdaná a jezdí mi tam pomáhat dozadu a vždycky jí říkám, jo, já pro tebe nebudu mít práci, nakonec je vytížená celá rodina její, protože tam přijede. A opravdu máme kolem sebe takových, dalo by se říct, tým lidí, který za náma jezdí a jsou s náma v zákulisí a opravdu nám pomáhají. Tak ono to na té atmosféře asi je vidět, jako lidé se tam vrací, je to tam příjemné, takže nezbývá, než držet palce, aby vyšlo počasí, to je určitě to hlavní. No a budeme vám držet palce, vy jste to, Josefe, zmínil, že Hert jako nový partner, že to je srdce, že přišli do té správné party srdcařů a ať vám to dohromady klape. Děkuju. Děkujeme. Takže nashledanou, loučíme se s Josefem Kašparem, s Jitkou Kašparovou a loučí se Libuše Kolářová. Nashledanou. Nashledanou.